Dobrý den, zdraví Martin Švejda. V tomto videu bych chtěl vysvětlit, jak funguje například přenos rádiového vysílání pomocí tzv. Analogových modulací. Nejprve je třeba říct, že k tomuto přenosu se využívá elektromagnetického vlnění, které se projevuje mimo jiné viditelným světlem a různými dalšími projevy. My se tedy budeme bavit o těchto tzv. Rádiových vlnách, které mají frekvenci od, řekněme, stovek herců po nějaké jednotky gigahertz. Důležitý je pro nás vzoreček pro výpočet vlnové délky, lambda se rovná C lomeno F. Rychlost světla je přibližně 3×10⁸ metrů za sekundu a ta vlnová délka bude záviset na frekvenci toho vlnění. Vlnová délka je tedy prostě délka té vlny v metrech, tady to máme nakreslené. A důležité je to proto, že aby nějaká anténa mohla vyzářit nějaké radiové vlny, tak potřebuje mít zhruba srovnatelnou délku, aspoň řádově, s tou vlnou, kterou má vyzářit. Například lambda čtvrt, lambda osmin, lambda šestnáctin, něco takového, aby bylo tedy možné, že ta anténa to vlnění vyzáří. Pokud bychom chtěli tedy vyzařovat, tady řeknu nějakou radiovou vlnu, která by měla vlnovou délku 1 km, potřebovali bychom tedy opravdu velikou anténu, což je samozřejmě nepraktické. Takže pokud se budeme bavit o tom, že máme nějakou anténu nějakých rozumných rozměrů, když jsme tady v nějaké oblasti těch metrů třeba, aby to ta anténa dokázala vyzářit, tak dokážu teda přenést nějakou takovou nosnou vlnu. Pokud bychom se tady bavili o tom radiovém vysílání, kdy potřebujeme přenést nějaký audiosignál, který teda má frekvenci řádově od 20 Hz do 20 kHz, tak potřebuji to nějakým způsobem změnit tak, abych přenášel právě tu vlnu, kterou dokážu vyzářit. Tak k tomuhle tomu se používá takzvaná modulace. Takže tady na tomto obrázku vidíme takzvanou nosnou vlnu. To je tedy vlna, kterou dokážu vyzářit pomocí antény, protože je to nějaká vysoká frekvence, řeknu příklad 100 MHz třeba. Tady mám takzvaný modulační signál, což je tedy signál, který potřebuji přenést. Může to být například, tady v tomto případě je to nějaká sinusovka, takže nějaký zvukový signál, řeknu třeba, že to může mít, já nevím, 10 kHz třeba, tahleta vlna. Teďko tady jsou různé způsoby, jak to na tu nosnou vlnu takzvaně namodulovat, nebo jak to tedy přenést. Takže první způsob se jmenuje amplitudová modulace, kdy tedy měním u té nosné vlny, kterou dokážu přenést, tak měním její amplitudu a všimněte si, že tam je na ní namodulován ten tvar té přenášené vlny, toho modulačního signálu takzvaného. Takže když bych se na to podíval, tak tady vidím, že ten tvar té sinusovky je tady na amplitudě té nosné vlny, kterou dokážu přenášet. Je to tedy symetricky vyřešené, vidíte, že ta takzvaná obálka toho signálu je tady namodulovaná tady a také tady symetricky převrácená zde. Takže tohle je první přístup pomocí amplitudové modulace. Další způsob je pomocí, tady mám ještě teda k tomu nějaké blokové schéma, jak by to vypadalo, tady je schematická značka mikrofonu nebo jakéhokoliv zdroje audiosignálu. Pak tady máme modulátor a jako druhý vstup do toho modulátoru použijeme nějaký oscilátor, což je tedy nějaké zařízení, které vytváří napětí o té nosné vlny, o té nějaké vysoké frekvenci. Pak tady samozřejmě bude nějaký zesilovač a poté to přivedu na anténu, která to teda vyzáří do éteru. A na straně přijímače u koncových tedy zákazníků, řekněme, nebo posluchačů rádia, tak máme zase anténu přijímací, pak je tam nějaký předzesilovač, demodulátor, který tedy dokáže zpětně z té modulované nosné vlny dokázat získat ten modulační signál a nakonec tam musí být nějaký zesilovač a reproduktor. Další typ je frekvenční modulace, ta funguje. Tady zase mám tu nosnou vlnu, která je to teda nějaká vysokofrekvenční vlna. Tady je modulační signál, tedy zase ta sinusovka, kterou chci teď vysílat, takže nějaký zvukový signál. A tady se to promítne do té nosné vlny takovým způsobem, že
čím je vlastně větší amplituda toho modulačního signálu, toho zvukového signálu, který chci přenést, tak se tady zvyšuje vlastně frekvence té nosné vlny. Naopak, když tady mi klesá ta amplituda, tak vidíte, že se tady ta frekvence snižuje. Takže takhle funguje frekvenční modulace.